Čau, já jsem Marek a vítám vás tady u dalšího videa. Tady jsem Fogy. Čau. A tady jsem Dominik. Čau. A právě dneska začíná naše dlouho očekávaná výprava. Říkáme tomu po Evropě. Nemáme tolik států, ale vybrali jsme vlastně dva, možná tři státy, ve kterých prostě budeme točit. Dneska se nacházíme v Rakousku. Máme vlastně pátek s tím, že dneska přespáváme v opuštěném dětském domově. Plus tady je ještě jedna taková dost jako zajímavá místnost, s tomu budeme říkat kaple, nebo nevím, jak to nazval. Asi jo. Je to fakt jako ty vole crazy, uvidíte sami a myslím si, že prostě to bude bomba dneska. Takže tady máme další přespávačku, zítra máme sobotu, zítra jdeme do, taky budeme točit v Rakousku, jdeme do hor. Máme to vlastně nějakých 150 možná, půjčku a půl cesty. A pak vlastně jedeme do Itálie, tam to máme spojený prostě s mořem, máme tam další lokace a bude to prostě bomba. Takže tohleto místo je docela dost zachovalý, můžeme říct, že tady prostě není nic moc jako vyrabovaného, nesmrdí to tady, není tady špína v vozovkách a my už vlastně máme věci připravené v té kapli, tam budeme přespávat, teď takhle na úvod to všechno projdeme. Budeme se podívat i nahoru, akorát musíme dávat bacha na ty okna, protože tady za Dominikem jsou prostě obydlený baráky, takže prostě musíme dát trošku pozor s tou baterkou. No co byste tomu řekli, jak se tady cítíte? Plná paráda, to je luxus, jako takové lokace, to se jen tak nevidí. No. Tak, je to taky vesničce malinký, takže si myslím, že by tady mohl být v pohodě. Jo. My jsme tady byli projít nějak jako ve dne, jsme tady třeba u té lokace 4 hodiny, jdeme tomu. Takže si myslím, že by to mohlo být v pohodě. Máme skoro jedno ráno, dáme tam nějaký spraybox a asi jako dneska dřív spát než obvykle, protože jsme pak jako unavený. Máme za sebou třeba 7 hodin cesty my, 6-7 hodin. No a hele, každopádně, sponzor tady ty výpravy je bomba, takže s kodem Mike dostaneš 10% slevu, máš to všechno v popisku. A vlastně videa jako první na herohero.co/Mike. Instagramy naše máte, tady máte to v popisku a pro další video vlastně dejte nejvíc lajků a jdeme na to. Takže jsme u první lokace. Vypadá to dobře, už jsme to viděli, jsme jeli kolem toho. Vlastně auto máme tamhle. Teď jsme šli se tady podívat na pole, kudy bychom se tam mohli dostat, protože to je poměrně dost jako zarostlý a tady vlastně přes tu cestu nalevo jsou normálně obydlené baráky. Takže musíme dávat trošku bacha. A teď jako najdeme nějaký vchod, ne? Doufám teda. Jinak tady je taky opuštěný barák, takže uvidíme, no ještě. Tohleto, co teď chceme natočit, vlastně tu hlavní budovu, kvůli který jsme směli, že jo? Tak je to opuštěný dětský domov s nějakým kostelem. Takže doufám, že se tam dostaneme a uvidíme. No. Tak teď jsme přešli vlastně na hlavní silnici tady dolů. Je to teď od nás po levé straně. S tím, že tady máme zastávku na znamení. Tady máme bránu, ale tamhle máme barák před náma, takže tady to jako asi nebude úplně v pohodě. Elektrická brána more. A tudy asi taky ne, takže já bych normálně šel tam tudy. Tak jsme šli dolů tou cestou. A třeba nikdo koukat nebude. Hele, nevíme ještě, jestli to je otevřený, takže budeme v to doufat a snad jako se to podaří. No. Pak teda, ale možná, kdyby to bylo otevřený všechno, kdyby to bylo všechno jako safe, tak bychom tam mohli přespat. A zítra ráno jet do toho sanatoria taky v Rakousku, ale v těch horách. A když jako se to dneska nepovede tohleto, no tak pojedeme rovnou tam, že jo. Jo, teď jo, tak takhle to myslím, že OK. A asi bych dal ty opak nějakou koupačku, no, jako nějakou sprchu to, na benzínu, něco. Dobrý, tak jdeme, no, jdeme to zkusit teda. Takže vstup tady, tam jsou ty baráky a musíme rychle pryč. Rychle z očí. No a nevím, no. To je zamčený. Jo. Bych to asi nějak obešel, no.
tady asi ne, no. Ne, jo. Takže vrchem. Můžeš se vrchnout. To je hodně jako, no, ty vole. jo, tamhle zádu. To nebude, podle mě. Nebezpečný. To se nedáme, ty vole. Jako tady je taky otevřený. Do kotelny, no. No, vchod jsme našli a budeme to asi testnout, no. Je to fakt jako velký, ty vole. Bych to možná teď prošel za světla, víš? Jo, jo, určitě. Dal nějaký průzkum a pak jako vyhodnotil, jestli má cenu tady spát vůbec, no. Tady to není úplně starý, no, ty vole. Si myslím, že to možná budou rekonstruovat. A tak jako ta garáž je otevřená, že jo? Jo, jo. Zkusíme světlo? Zkus, no. O tým by tady šla elektrika. Nejde. Jo, je to fakt jako velký, no, ty jo. A vypadá to dost zachovalé. Kamery tady nikde nejsou. Fotopasti taky nedoufám. A vstup máme hned tady. Tady. Tady je vstup. Tady je taky díra v tom okně. Bacha na ruce, vole. Ty krávo. To projdem do zadu. A uvidíme, no teda. A oni jsou všude zavřený v okna, takže... Tady asi jako... Zatím jsem jako žádný čidlo neviděl, no. Ty král se selek, ty pane. Tak co to udělali? To je silné. Pičele, proč na tým chci to to ti jebe. Mám posta. Ty krvou. Proč se stůl, že já to na tom. Ty krvou. Dobrá vana, ty vole. My jsme hledali, kde se vykoupil, ne? Prostě nesmrdí nic, víš co? Někde plíseň, ty vole, žádný smrad? Právě se dívím, že jako tady jako není žádný smrad právě a v Německu ten důchodák tam to jo, tak fetilu, tady je fakt jako to je zarostlý a nikdo o té lokaci moc neví, víš co? Právě. To bude tímno. Fakt jako rozdíl tady je, no. Asi můžem dál, ty vole. Půjdu se mrknout do toho světla, teda světla sklepa, neumím mluvit, sorry. To bych radši nechal být, ho. Tam.
všechno, co jsme viděli zvenku, že jo? Sprchy. Jo, no. Jako možná tady budu dělat nějakou rekonstrukci, no, časem. Tak, hele, teď jsme tady našli vlastně vstup do toho, já bych to nazval jako kostel, asi, to ti jebe. Tak tohle je masakr, kámo. Tak tohle je něco šílenýho. Ty krávo. Jo, to je přesně to, co jsme hledali lidi, jo, tohleto. To je přesně ono. My teď půjdeme si sednout, dát chvilku chill. Myslím si, že bychom mohli dát grill, dáme pivsona, dáme bomby a přespíme tady. Jsem rád, že jsme našli, to, co jste viděli. A já bych tam ještě něco teď jako do toho natočil, ale neměli jsme s sebou světlo, takže to natočíme až potom, až tam půjdeme prostě večer, až bude tma. Je to tady poměrně dost zarostlý, takže by to mohlo všechno dopadnout, jak má. No a vy se těšte. Tak jo, máme nějakých 10 hodin. Jsme tady rozhavili grill, nechtěli jsme ho skládat, takže je takhle klasicky na zemi. Pives, čilec. Najíme se a půjdeme na to, no teda. Tak jo, hoši, na dnešní přespání. Čest. Teď vlastně nacházíme ve sklepě a nevím, jako jestli to je dobrý nápad jít úplně nahoru, tyva, co kvůli tomu světlu. Že když budeme se chtít nahoře, tak jsme úplně jako nejvíc jasný. To asi možná projdem do zaděk. Jsme fakt jako unavený, tyva, máme za sebou dlouhou cestu, takže to možná bude i znát tady na té přespávačce. Dali jsme nějaký grill, nějaký typy vínka, viď? Klobásky. Každopádně jsme to napravili bombama, aby nám to trochu dodalo energii. Takže to... Tady je konec, jo? To je ta židle. Tady je ND asi. Chlív, nebo co to je? No, asi teda nahoru, ty vole. Jak to viděl. Tady ta chodba je poměrně dlouhá. Tady taky nějaký stoleček. Co to je tamhle vzadu? Tohle nemyslí, to máš na hrubě. Tam naházíš brambory a škrabka, no, tak to je. Fakt, tak. To jsme měli ve škole. Na praxi. Hezky. Já chci ovoje pavučina. Neznám. Co to bylo? Propustí, vole, do huby.
My jsme došli o patro vejš. A tady jsme ještě nebyli, ty vole. Je tady teplejš, no ty vole, ranec, ty kus. Tady troubí, jako by se nechumelilo. No. Tady je fakt teplo, ty vole. Jo, lidi, tady je ta panenka, no. Je docela scary, ty vole. Nevím, kdo to tady jako mohl udělat, no tady to. Ty krávo. Krávo motýlu, solek. To jsou divy. Co? No tady asi ty pokoje, no, byly ty vole. Věď říkám další místnost, kde je uprostřed ty vole židle. Mega zachovalý luxus, tady to jsou. Jo, tak jako, když se podíváš, tak ta budova je celá jako zachovala, víceméně. Jo, ty jo, tady. Tady je slepá, viď? Počkej, něco vede nahoru. Že bychom mohli tady po těch schodech? Tady to je zabedněné. Jo, to bude asi ven, no. Jo, dolů. Jasný, už vím. Tady ty lavice, ne? Víš, jak to tady seděli, ne? Počkej. Jo, jo, lidi, a tamhle můžete vidět, tam máme věci. A tam budeme dneska spát. Jinak tady je normálně pusté lidi, akorát nevím ty vole, jak lehu? Tam to je zachovalější. No tam to je lepší no ty vole. Vyme tam máš vole skříň, všechno. Dáš věci a chrápeš. No nechci si tak probudit a mrknout celou tu poličku. A jako taky možnost no tady to ty vole. Ty můžeš spát fogy ty vole. A jo, můžem spát na luxusu. No tady na tom nevím, tyva, jaký plech, no. To nevím. Jedině, že bys to testnul, no. Jo, na to stoupně, no to je taky divný, no. Se bojíš. Ty krávo, bacha, bacha. Budeš ve třetím patře, ty vole. No, tak to asi nic, no. Necháme to výhledově. Ale jako jaký by to šlo, no, při nejhorším. Tady by se spal na té zemi. Jo, tady je koberec, no, tyva. Jo, tady to vypadá víc jako zachovalejš, no. Spíváš tady na to, ty vole. No, tady máme sprcha. Jako můžem to hodit i do vany, no. Až vidíte, tady to máte se taky do vody. Hm. Záchod docela dobrý, ty vole. Tady bych moc jako... Ty kotčo, to není co předává. Ty zvonák. A jo, ty vole. Cože? Ty pičo, by si stáš to zvoním, ne? Ty král. Ty víte? No,
tady je půda, no. Kdo na mě? To vede ještě nahoru, že jo? Tak to problém to? Asi ne, to. Jako tady to nevím, jestli bude moc svítit. A tam je skříně do hrny. Tady no, ty vole. Ty krávu. Tam jsou bahery. To je strašný hit, tu. Fuj. Bychom asi neměli spát. Tady to nejde, tady je fakt jako úplně hnusně. Asi bych šel dolů, kámo. To do té kaple, ukázat lidem, kde budem spát. A zkusil bych tam spirit box, no. Podívej. V pohodě to ne. Jo. A fakt je tady neskutečný vedro. Ty krávo. Ty to ještě ovej kluzy tady skoro. Hm. A jich postelí. Je to vypadá ústě tady, ty vole. Hm. Můžu spát tady, vole. Tak teď míříme k té naší základně. Tady doprava. A nějaký kytky. Co to je to, ty vole? To je na to, ne? Tam naliješ a to zapalíš ty knotek. Jo. Jo? Ty tam všude v tom. No. Jaj. Tady je naše noclehárna. Když se podíváte, ty vole, třeba na tohle. To je fakt jako mazec, no. Jen tak jako nikde nenajdete, no. Bomba, já jsem fakt unavený, ty, já si myslím, že na tom videu to vidět. Ale ty jo, já si myslím, že tohle to stojí za to. Nic lepšího jsme nemohli najít dneska. Jsou nějaký knížky. Tak. Tady máme dneska chrápat. Tady máme věci. A budeme spát asi tady, no, takhle na těch místech. Že bych to možná nějak jako rozbalil a... Připravili jsme to, no. Tak jo. Celou postel si bere na sebe. To už mám vlastně od sanatoria, nebo vlastně, jo, od sanatoria v Polsku. Jak jsme byli. Takhle to hodíme na... Ale jo. Jako, otočit. Takhle. Jo, jo. Alibaba. Tak to můžeme jít. Tak. Hezky. Jinak zatím to je jako naprostý klid, no. To spíš nějak jako asi ani nevnímáme, jak jsme úplně zlamaný, ty vole. To úplně se někde budu lamou. Asi tady, ne? Budeš koukat tam na ten hezký obrázek. No, asi jo. Tak. No, bomba. Jdeme dál.
Tak já to štipím tady, tohle. Tak ještě to ještě tady, ne? Tady ne, nechci tam hledat a ty. To přemístíme. Tady ten mokrý, jo. Ty jsi to tady byl, tady jsi to tady tu peřinu, tři tu peřinu. No počkej, já tady to trošku posunu. Tak. Je takhle to já budu spadnout na mokrým? Ne, však tady se posunu. Co ty za to bylo za papír? Není to za mnou brousek? Jo. A přitom neví. Čím spadne noci kytka na hlavu. Jsem za brousek. A mám ruční pod hlavu. No, my to tady rozbalíme to já. Půjdem na ten spread box. Tak jo lidi, máme půl druhý ráno. Budu se opakovat, ale jsme úplně zničený. Takže teď tady zkusíme spirit box jako první, tady změříme teplo, protože tady je fakt jako šílený vedro. I když nahoře, jak jsme byli, v tom nejvyšším patře tady toho objektu, tam bylo fakt jako úplně na zdechnutí. Tady je, si myslím, tak o 5 stupňů méně. Takže změřím. Je tady 24,4, 23, jdeme tomu. Takže taky vedro. Hele, odpínám spirit box. Zapínám teplotu. A to radši použijem. Abyste si zase nemysleli, že tam něco mačkáme, nebo tak dělá nějaký hody. Takže zeptám se, nachází se někdo tady s náma? V týhle tý kapli? Jestli ano, můžeš prosím tě ochladit tu teplotu na tom spirit boxu? Jo? Jsi slyšel to, jo? Můžu se zeptat, kolik vás tady je? Dva. A teď se mnou komunikuje muž nebo žena? Rozuměl muž, ale můžeš to prosím tě zopakovat ještě jednou? Ještě jednou? O 2 stupně šla domů teplota. Řekněš to prosím tě ještě jednou. Jo. Zopakuješ to. Ano. Kdo s náma mluví? Dokážeš nám říct své jméno? Jsem slyšel Hans. Můžeš to zopakovat ještě jednou? Jako je pravda, že tady na tom místě se cítíme úplně v pohodě. Jedním tu teplotu.
dva. Už po druhý to řeklo, že se nevidí. Mě hodně tady to bylo. Dobrý. Ale už po druhý to řeklo, že jsou tady dva. Jména jsme neslyšeli. Takže, nevím. Zeptám se, stalo se tady něco? Ano. A dokážeš nám říct nebo naznačit, o co se mělo jednat? Můžeš to zopakovat? Ne. Ještě jednou se zeptám, stalo se tady něco zlýho? Jestli ano, tak nám dej jakýkoliv znamení, můžeš klidně do něčeho bouknout tady v pick-upu. Hele, řekla nám to, že jsou tady dva. Nebo jakože, nevím. Těžko říct, s kým jsme komunikovali vůbec. Já si myslím, že tady toho je víc, akorát dneska asi není ten správný den. Nevím, těžko říct. Já nevím, jako, jak se tady třeba cítí Dominik od začátku. No, pohodě. Já taky úplně na pohodu. Fogy asi taky. Jo, ty jo. Možná tady tím, že jsme fakt jako unavení, ty vole. Já lehnu, spím. Ale fakt jako se cítím tady na tom místě, ty vole, úplně jako vyklidněný. Je to fakt jako to pěkný, je to dost zachovalý. A jak to k tomu říct, no. Jo, tohleto místo je hodně zajímavý a je tady poměrně čisto. Tady klid prostě. Klid, čisto. Co víc si přát? Není určitě mnou to někdo. Přitom, jak byste řekli, ty vole, když jako s ním vyjdete, tak ty vole, tak to bude, víš co, bude řádit, ty vole, bude tady strašit, ale prostě ne vždycky to tak je. Většinou třeba se něco děje na místech, kde byste to ani nečekali, že? Takže... Každopádně není dnešní noci ještě konec, takže možná když třeba budu spát, tak něco nikde. To je něco toho. Já si myslím, že jako zkusili jsme to, uvidíme v noci a ty dáme asi jako ještě kouřovou a zalehneme. Každopádně budeme točit až se ráno zbudeme, jestli třeba něco se tady změnilo nebo nezměnilo. Kdyby se něco dělo v noci, tak to všechno vidíte. A tak, takže asi z toho to bude, ty vole, ze spiritboxu všechno. Já si myslím, že jako něco tady je, ale je to naprosto klidný a zaplať pán Bůh. A myslím si, že se tady dneska v klidu vyspíme. Tak se uvidíme, až budeme skákat do spacáku a zatím dávejte like.
venku není vítr, ne? Oktober 2022, že probíhá rekonstrukce tohoto místa. To tam bude nějaký nový kabinet? No, nějaký odstoupil, ne?